V neděli 7. května se odehrálo 20. kolo první B třídy skupiny A. V jednom z utkání hostil FC Semetín Francouzovu Lhotu. Utkání se hrálo na hranici regulérnosti, protože byl silně podmáčený terén a na to doplatili zejména domácí, kteří neproměnili první tři šance. Všechny branky prvního poločasu padly v rozmezí 22. a 30. minuty. První šli do vedení hosté, když skóre otevřel Šerý. Za minutu už vedla Lhota 2-0, když navýšil Chmela. Semetín se dostal ke slovu ve 26. minutě, když svou střelu proměnil Varga. Za 60 vteřin utekli hosté opět na rozdíl dvou branek a do střelecké tabulky se zapsal po druhé Šerý. Poslední gol v první půlce dal domácí Slovák a do šaten se šlo za stavu 2-3. Ve druhém poločase navýšil vedení hostů Filák, ale domácí dokázali snížit z penalty, kterou proměnil Šrom. Semetín tak podlehl Francouzově Lhotě 3-4.